Drazí bratři a sestry v Pánu, já vás zdravím velice srdečně v tom drahém jménu našeho Pána. Je to tak veliká přednost, že my nyní smíme žít, že my nyní ty zaslíbení pro náš čas smíme věřit, že my nyní přitom smíme mít účast, co Bůh přítomně dělá. Já jsem včera ještě kázání z roku 1964 od bratra Branhama slyšel a potom on říká na závěr, vy víte, jak mocné prožití 11. června 1933 nastal, když ten mocný, nadpřirozený mrak, světelný mrak přišel dolů a s mocným hlasem bylo řečeno, tak jak Jan Křtitel tomu prvnímu příchodu Krista předešel, tak ta zvěst, která tobě svěřená jest, druhému příchodu Krista předejde. A my to vidíme přesně v naplnění. Mojžíš ten měl jedno pověření, totiž to ven vyvedení. Josue měl další pověření, to zavedení dovnitř, do země zaslíbení. A my vidíme v našem čase, že Bůh vždy někoho měl, kterého on mohl použít na to, aby jeho slovo bylo slyšeno, věřeno a ve skutek proměněno být mohlo. My jsme tak vděční, že my skutečně smíme věřit tak, jak písmo říká, a nyní my některé biblické místa budeme číst a já o to prosím, ten postoj přijměte, že Pán, ne jedno bratra Franka, ne nějakého bratra Branhama, že Pán skrze své slovo přímo k nám mluví, prosím pěkně, my čteme z první ke Korinským 1, první Korinským 1, verš 7 a 8. Takže nemáte žádného nedostatku ve všeliké milosti očekávající zjevení Pána našeho Jesu Krista, kterýž to i utvrdí vás až do konce bez úhony ke dní příští Pána našeho Jesu Krista. Jak nádherné slovo v dokonalém dokonání nebude nic scházet
a my naši přípravu nyní prožijeme a skutečně bez kárání před Pánem se zjevíme, když on se vrátí a ty své vezme domů. Tak jsme to četli a tak to bude. Chválen a veleben, nechť je náš Pán. Prosím pěkně, my čteme ze Skutku apoštolů 14, verš 22. Skutky apoštolů 14, verš 22. Potvrzují se duše učedníků, napomínají se jich, aby trvali u víře, a praví se, že musíme skrze mnoha soužení vyjít do království Božího. Ano, i to je vážné slovo, všude posilnit ty bratry, sestry a i my činíme to stejné. My bychom chtěli, aby všichni ve víře byli posilněni, i když skrze nejhorší zkoušky musí projít. My uvidíme, co Pavel prodělal, co všichni proroci prodělali, co pravé děti Boží, co do nouzí v těch rodinách, v těch manželstvích, co jinak, co do nemocí, při stárnutí, anebo při mladých lidech se vyskytuje jako ještě nikdy, jako nyní v našem čase. Ale my posilujeme jeden druhého ve víře a víme, že když Bůh něco dopustí, pak on bdí nad tím a daruje ten východ, takže to můžeme snést. U Boha jsou všechny věci možné a my ten stav dosáhneme, kdy ty divy uzdravení přímo se budou dít před našimi zraky. Pán je dnes ten stejný a za to jsme vděční. Buďte ve vašich nouzích utěšení ve jménu Páně. Prosím pěkně, my čteme 2. ke Korinským 11. 2. ke Korinským 11, verš 24 a 25. Od Židů 5x 40 je ran, bez jedné trpěl jsem. 3x metali mrskán jsem, jednou jsem byl ukamenován, 3x jsem se v moři tunul, ve dni a v noci v hlubokosti mořské byl jsem. Zde Pavel sečetl, co on měl prodělat, protože on zvěstovatel slova Božího byl. Bratři a sestry, nejtěžší cestu musí ty služebníci Boží jít, všichni ostatní trpějí sebou, mají své nouze, ale nejtěžší zkoušky vždy přicházejí na ty od Boha poslané, proto řekl náš Pán, kde by byl prorok, kterého byste nepronásledovali a tak dále. Děkujme Pánu,
že on nás před nejtěžší zkoušky pronesl na to, aby vyvolené ten cíl dosáhli. Bratři a sestry, my potřebujeme jenom děkovat a Pánu na něj spolehat a vědět, že on všecko nádherně vykoná. Prosím pěkně, my čteme z 2. ke Korinským 12, 2. ke Korinským 12, verš 10. Protož líbost mám v nemocech svých, v pohaněních, v nedostacích, protivenstvích a v úzkostech pro Krista. Nebo když mdlím, když jsem slabý, tedy sílen jsem. Pánu, nech je vzán dík. On prošel přes všechny tyto zkoušky, kde všechny pronásledování, ale bratři a sestry, jestliže my na našeho milovaného Pána a Spasitele myslíme, jeho celý čas až ku ukřižování nic nežli špatné porozumění, obviňování a ze všemi tituly byl nazván, které vůbec nalezli, ale ta vůle Boží skrze něj se dělá. Zrovna tak je to s námi, my procházíme přes všecko, když já o tom uvažuji, co všecko na mě bylo nebo přišlo, pak je mi jinak na mysli, ale já jsem vděčný, já jsem jednoduše tak, že praví služebníci Boží skrze nejtěžší obviňování, nejhorší pomluvy, všecko nemůže být horší, nežli to, co služebníci Boží prožili. A když 79 rozšiřovali, vždyť on homosexuální, on je ten antikrist, on je svůdce nevěsty. Všecko bylo rozšiřováno, dokonce písemně rozšiřováno, ale při mě se nic nezměnilo. Já děkuji Bohu, že on mě přes všecko pronesl a on to až do konce učiní. A všichni vyvolení, ti žádné pomluvy nebudou věřit, nejbrž budou věřit, že Pán Boží povolání vyslovil, že ten prorok William Branham to Boží povolání potvrdil a že to Boží povolání v uplynulých 60 letech v celém světě vykonáváno a činěno být mohlo. Dík Pánu, i já jsem přes nejtěžší zkoušky prošel. Čteme dále, Matce Bor, prosím, my čteme z Jakuba 5, Jakuba 5, verš 11. Hleďte, my chválíme ty, kteří trpělivě vydrželi, o statečném trpělivosti Joba jste slyšeli a o východu, který Pán jemu připravil. Poznejte z toho, že Pán je bohatý co do slitování.
Amen. My můžeme skutečně v těch 42 kapitol Bože Božího Joba číst a hned na počátku rušení a potom všichni synové a dcery zvláštní věc upevnili a přišel na bouře, jo, slavno slavili. Ta budova na všech čtyřech koncích a zřítilo se všecko na tu slavnost a všichni na jednu ránu byli mrtví. Uvažujte jednou, celá rodina, kolik jich bylo? 3 synové, 7 dcer, anebo 7 dcer, 3 synové. V každém případě všecko jedno ráno už nebylo zde. A co se stalo? Zde na závěr seděl Job na popelišti a tak jeho žena byla plná zoufalství a přišla k němu a řekla, odřekni se od Boha a umři. Tak zlé mohou ty zkoušky na věřící přijít a i zde mocný Boží muž. A proto nejtěžší zkoušky a potom ten konec. Ten konec byl požehnán. On měl dvojnásobek toho potom, než on předtím měl. Bůh má plné znovu napravení a to jemu daroval a proto Job je nám jako příklad dán. My čteme nyní, prosím pěkně, my čteme s Efeským 6, verš 10 až 12. Efeským 6, 10 až 12. Já čtu verš 10. Dále pak, bratři moji, posilte se v Pánu a v moci síly jeho. To je nám všem adresováno naposledy. Buďte silní v Pánu, vevnitř bydlící síle Boží, na to, abychom za přemožitele byli vítězové v našich zkouškách. Ne, se nepotopíme, nejbrž stále znovu novou odvahu o posílení máme, až to vítězství Boží zjevené jest. Ano, Pánu, můžeme jenom děkovat a jeho jméno chválit. Prosím pěkně. Já čtu Efeským 6, verš 11. Oblezte se v celé odění Boží, aby se mohli státi proti útokům ďábelským. To daruj Bůh mě, to daruj Bůh tobě, nám všem. Plné celé odění Boží obleknout a ten meč ducha, který je třeba k boji, je to slovo Boží. A zde bych chtěl a smím jistě něco do toho vložit. Bratr Branham byl 24. prosince 1965 vzal domů. Já jsem jej na nadpřirozeném mraku viděl jít z hůru, ale potom přišel 31. prosinec v posledních 3 hodinách 31. prosince 1965
se stalo, nebo dělo slovo ke mně, můj služebníku, já jsem můj meč do tvé ruky položil. Předtím to byl do ruky bratra Branhama položeno, když tam v pohoří byl a v modlitbě hledal Boha. Nyní, nežli jsem svou moji službu započal, tak ten meč ducha, a já vám řeknu, můžete najít, kde chcete v Biblii, všude je ta ostrost slova slyšet a my děkujeme Bohu Pánu, že jeho slovo nikdy se nevrací zpět prázdné, nýbrž skutečně vykonává to, k čemu posláno jest. A potom smí možná ještě to další příklad krátce zmínit. 19. ledna 1966 se stalo něco mimo řádného. Vy víte, Bertrand Branham, ten o staré budově a o novém stanu mluvil, ve kterém on tu zvěst měl nést, a 19. ledna 1966 jsem tu starou budovu viděl, tam byly zevěné sloupy a mezi tím bylo zděno, ale zde to přijde. Dole vcházelo do té budovy a když jsme procházeli, tak jsme byli v novém stanu. A když ta budova 50 metrů byla široká, pak ten stan byl 50 metrů široký. Ale mě Pán tak vedl, že jsem do staré budovy vešel a zřevené schodiště šel vzhůru, všude ty schodiště, balkon až do první řady, a já jsem se posadil a hleděl a slavnostní stan, nejenom stan, tak jak to zde vidíme, nýbrž slavnostní stan, tedy něco tak nádherného, a já jsem byl tak obdiven, ale bylo to prázdné v prvním okamžiku, když jsem to viděl. A v dalším okamžiku byl přeplněn. Bylo to přeplněné. A potom zaznělo to slovo v angličtině mě, nyní přišel tvůj čas. Prosím, vstup do schodiště dolů. A já jsem vstál, šel jsem schodiště dolů. A když toto zde, promiňte, když toto zde je ta budova a toto zde krásný veliký stan, pak jsem šel zde dolů, zde byl střední cesta a hned vedle stálo to pódium bratra Branhama, přímo zde metr od té budovy vzdáleno. A já jsem musel kolem toho pódia obejít a do toho pódia postavit a potom zazněl ten hlas, nyní se obrať k lidu a mluv, ten příchod Páně je blízko. A tak to započalo, že jsem tu zvěst Boží v pověření Božím z milostí mohl nést a stále znovu Pán odkazy dával, jak a co mám dělat. Chvál na velebe, nechtěz jeho svaté jméno. Prosím pěkně, my čteme
z Efeských 6, verš 12. My nemáme s bytostmi těleva masa co do bojování, nýbrž mocnostmi knížectvu proti mocnostem, proti světa pánů na temnosti věku tohoto, proti duchovním zlostem, které jsou vysoko. Ale i k tomu, milovaní bratři a sestry a zvláště všem sloužícím bratřím adresováno, můžeme přikázat nepříteli skutečně ve jménu Ježíše Krista přikázat odstup, ty jsi poražen na kříži Kolgaty, ty nemáš žádné právo na mě, já jsem spasen, ta krev nové smlouvy za mě tekla, já jsem majetkem Ježíše Krista, odstup satane, odstup ve svaté jménu Ježíš. Já ti přikazuji na základě plné moci slova živého Boha. My musíme jednoduše tu odvahu obdržet, bratři a sestry, skutečně ve víře a proto přichází do kázání. Ta víra přichází z kázání a nech z tohoto kázání ta pravá, živá se a působící víra přijde, aby Satan na pamětnou musel vzít, že existuje krví vykoupený zástup, existuje nevěsta Beránka Božího, existuje ty spasení, při kterých on žádný podíl už nemá. Nechť Bůh skutečně tímto z toho jednoduchého kázání k tomu použije, neboť tak je to psáno, ta víra přichází z kázání a kázání ze slova Božího. Haleluja. Haleluja. To kázání nepřichází ode mě, nebo bratra Brahma, anebo bratra Pavla, nejbrž ze slova Božího, že muži Boží nesli, skrze které Bůh mluvit mohl, a to slovo se nevrací zpět prázdné, také nyní a dnes. A dnes, jestliže my jeho hlas z jeho a jeho slova slyšíme, pak se to stane, co Bůh ve svém slově tobě, mě a nám zaslíbil. Prosím pěkně, my čteme s Kolosenským 2, verš 15, Kolosenským 2, verš 15. I moci vedl je na obdivu je zjevně. Triumf slavil nad nimi skrze něj. Haleluja. Bratři a sestry, to je ta Boží skutečnost vítězství, který nastal na kříži Golgaty, náš spasitel, ten svou krev prolil, tu krev nové smlouvy, my jsme vykoupeni, my jsme majetkem páně, Satan nemá žádné právo již při nás, my jsme osvobozeni, rozvázáni od všech vazeb, od všeho, co nám v království Božím cestě stálo, a nech to skutečně se tak stane, aby to vítězství Boží také v našem osobním životě
při všech mladistvích, při nás všech zjevené jest, abychom ne k tomuto světu náleželi, nejbrž majetkem páně byli a že jeho vítězství je naše vítězství, jeho přemožení, naše přemožení jest, neboť oni přemohli skrze tu krev beránka a skrze slovo jejich svědectví. Musí to k tomu přijít, aby Boží svaté slovo v krvi vykoupeném zástupu to si byli živým Božím svědectvím a Bůh skrze nás své dílo může dokonat. Haleluja. Prosím pěkně. My čteme z Jana 17, verš 6. Jana 17, verš 6. Ich habe deinen Namen den Menschen geoffenbart. Oznámil jsem jméno tvé lidem, které jsi mi dal ze světa, tvoji jsou byli a mně jsi je dal a řeč tvou zachovali. Haleluja. My zase zde máme shrnutí toho, co se skutečně stalo. Já jsem těm tvé jméno zjevil, které jsi ty mi ze světa dal, tobě náležejí a mně si je dal, řekl náš pán. A oni tvé slovo zachovali. Haleluja. Oni tvé slovo zachovali. My ještě některé verše budeme krátce číst a jdeme dále. My čteme z Jana 17, verš 9. Já za ně prosím, ne za svět prosím, ale za ty, kteří jsi mi dal, nebo tvoji jsou. Haleluja. Krátce, oni jsou tvoji, tvůj majetek. Oni náleží tobě. Chválna veleben. Ty náležíš pánu. Chváleno nechtě jméno páně. Prosím, či dále, my čteme z Jana 17, verš 14 a 15. Jana 17, verš 14 a 15. Já jsem jim dal slovo tvé a svět nenáviděl jich, nebo nejsou ze světa, jako i já nejsem ze světa. Neprosím tě, abys je vzal ze světa, ale abys jich zachoval od zlého. Chvál nechtě to jméno páně. Drazí bratři a sestry, my všichni víte, že Jan 17 je modlitba našeho pána. Žádné oslovení, žádné kázání, nýbrž modlitba, kterou náš spasitel k trůnu milosti adresoval. Bratři a sestry, náš pán nás nejenom spasil, nejenom odpuštění dal, nejenom uzdravení, nejenom věčný život. On se za nás modlil, oni jsou tvůj majetek. Tak on říká ke svému otci. A jeho otec je náš učiněn. Proto prosíme, náš otče, který jsi v nebi, posvěceno, buď tvé jméno. Jan 17 musí být od všech pomalu v modlitbě čten. Prosím pěkně, my čteme
z Jana 17, verš 18. Jan 17, verš 18. Jakož jsi mne poslal na svět, i já jsem je poslal na svět. Dík Pánu, tak jak on byl poslán a to spasení dokonat, tak jsme my k tomu poslání do světa, abychom Boží spásnou zvěst dokonaného spasení zvěstovali na to, aby všichni k víře přišli, kteří jsou k tomu určení u Pána ve věčnosti být, všecko náleží dohromady. Prosím pěkně, my čteme z Jana 17, verš 20. Jana 17, verš 20. Ne za tyto, pak toliko prosím, ale i za ty, kteří skrze slovo jejich mají uvěřit ve mně. Dík Pánu. Zdali se všichni dobře naslouchali. On nejenom za ty, kteří před ním seděli, mluvil. Já neprosím jenom za tyto, nýbrž za všechny, kteří skrze to zvěstování Boží spásné zvěsti k víře přijdou. Pán již za všechny spasené ve 2000 letech by měli uvěřit, modlil se za ně a také za nás. On již tehdy se modlil a za to jsme vděční. Je to absolutně dokonalé spasení z milosti. Amen. Prosím pěkně, my čteme z Jana 17, verš 21. Jana 17, verš 21. Aby všichni jedno byli, jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Aby oni v nás jedno byli, aby uvěřil svět, že jsi ty mne poslal. Pánu, nech je vzán dík na to, aby byli všichni jedno, aby žádné hádky, žádné mínění, aby nic cizího do toho se nedostalo, nýbrž jenom Boží slovo samotně věřeno a v poslušnosti činěno bylo na to, aby všichni byli jedno. Ta jednota v duchu je ten Boží výsledek v těch spasených na to, aby on se ze vší moci mohl zjevit. Na počátku byla církev jedním srdcem a jedna duše a proto mohl Bůh se tak mocně zjevit, než všichni, kteří vlastní mínění mají, mlčí, než všichni, kteří Boží slovo nyní slyší, nic jiného už neslyší, nýbrž už jenom Boží svaté slovo. Že my ku plné jednotě dospějeme a to mocné působení Ducha Boží prožili. Je to ta modlitba našeho Pána a jeho modlitba, ta nalezla vyslyšení, tomu věřím. A my, já věřím, že ta církev bude zpět napravená a všichni budou mít Boží bázeň a budou mít víru, která ovoce ducha, dar ducha, aby všecko ku začátku zpět se navrátí.
a absolutně žádné jediné učení už není nešeno, které působí rozštěpení, už jenom to, co se učí, co je napsáno, a to nás jednocuje pod naší hlavou Ježíše Krista. Chváleno, nechť je jeho jméno, prosím pěkně. My čteme Jana 17, verš 22. Já slávu, kterou jsi mi dal jsem jim, aby byli jedno, jakož i my jedno jsme. Vidíte, o co se jedná, bratři a sestry. Já jsem jim tu slávu, kterou jsi ty mi dal, tu jsem jim dal. Co ty již o slávě Boží z toho obdržel, co jsem já, co jsme my. O, my potřebujeme to nadpřirozené působení Boží v našem středu v takovém způsobu, jak na počátku, na to, aby tato modlitba se mohla naplnit. A stane se to, Pánu dík za to. Prosím pěkně, my čteme z Jana 17, verš 24. Jana 17, verš 24. Otče, kteříž jsi mi dal, chci, kde jsem já, aby i oni byli se mnou, aby hleděli na slávu mou, kterou už jsi mi dal, nebo jsi mne miloval před ustanovením světa. Chválen a veleben, no nechť je jméno Páně, říkám ještě jednou, milovaní bratři a sestry, čtěte tu modlitbu našeho Pána ještě jednou a ještě jednou a prostě jej přitom, Pane, naplň to v mém životě. Nech se to tak stane, jak ty jsi to ve tvé modlitbě od samého počátku až do konce řekl a před Boha nesl. Nech to tak s námi všemi se stane. Prosím pěkně, my čteme z Efeských 5, verš 20. Efeským 5, verš 20. A děkujte Bohu Otci všeho času ze všeho ve jménu Pána našeho Ježíše Krista, Bohu a Otci. I toto slovo, milovaní bratři a sestry, chceme na počátek tohoto probírání slova stáhnout. Děkujte Bohu v každé situaci, v každé zkoušce, skrze všecko, skrze co my musíme projít. Vedle toho, že každá nemoc a vedle toho všeho. Děkujte Bohu v každé situaci, neboť tak On to chce mít, abychom nepochybovali, neklesali na mysli, nýbrž děkovali, že Pán všecko nádherně povede a své vítězství zjeví. Prosím pěkně, my čteme poslední biblické místo ze Židů 10, 36 a 37. Než potřebí je s vám trpělivosti, aby se vůli Boží činíce dosáhli zaslíbení. Neboť ještě
velmi, velmi malečko. A aj ten, který přijíti má, přijde a nebudeť meškatí. Chválen a veleben je nechtě náš Pán. Toto biblické místo bych vlastně chtěl při každém kázání na závěr číst a všem položit na srdce. Už to bude jenom malý čas. Potom přijde ten, kterýž přijít má a nedá na sebe čekati. Nevidíte při všem, milovaní bratři a sestry, co daleko ve světě se na zemi děje. Nejsou ty znamení času zřetelnou řečí, zdali nemusíme naše hlavy pozdvihnout, tak, jak je napsáno, neboť vaše spasení se blíží. Nemusíme stále znovu číst, co náš Pán řekl, když uvidíte, že to všecko se děje, potom pozvihněte vaše hlavy vzhůru. Nemusíme stále znovu všechny ty biblické místa číst a Pánu děkovat, že my skutečně na konci času milostí jsme došli a že Pán své dílo ze svojí církví a svojí církví nevěstou dokoná a potom jako ženích přijde a vezme domů na oslavu svatby i s Izraelem. My vidíme všecko naplněno a plní se po 2000 letech. Izrael je zase stát, ale musí přes tak mnohé boje a zkoušky projít, až ten stav bude dosažen, který již ve slově Božím předpověděn, že všecko bude, že ty národy do Jeruzaléma přijdou ne již na to, aby bojovali, nýbrž ty slova Boží slyšeli, neboť to slovo zase z Jeruzaléma vyjde a to poučení z hory Sion po všech těch bojích, které jsou nám líto, po všech těch mrtvých a prolivání krve, po všem nepřítel bude. A děkujeme Pán a rána po ránu přijde a to se stane a ten návrat Páně skutečně stojí blízko před námi. Ještě napomenutí všem bratřím, prosím, berte jenom to, co ve slově Božím napsáno jest a kažte jenom to, co Boží slovo říká. Našemu Pánu nech je vzána čest. On volá ze všech národů, když byste věděli, co v okamžiku se děje, že skutečně všechny národy naslouchají a dále se překládá a překládá do všech těch řečí až do končin země. Poslední zvěst zazněla a proto také se naplní. Tato spásná zvěst musí všem národům ku svědectví kázána být a potom ten konec přijde a ten konec přijde tak jistě, že je to napsáno. Spásná zvěst ve všem vykoná, k čemu poslána jest našemu Bohu, nech je vzána čest. A bratři a sestry, buďte požehnáni všichni
ve vašich zkouškách, ve vašich nouzích, buďte posilnění ve víze, vezměte novou posilní důvizejte Pánu, on všecko dobře učiní. My chválíme tu krev beránka, my chválíme to slovo Boží a my chválíme Ducha Svatého, který nás do vší pravdy vede a to vítězství Boží náleží tobě a mně ve jménu Ježíše Krista, našeho Pána. Amen.